Ten jeden mních nám včera donesl hromadu jídla. A my jsme se něco nechali na ráno. Takže bude snad teďka donesl ještě další jídlo na ráno. Ale hromadu, že? Tady úplně tyko. Jo, no. Tady nějaký zákusek, nebo co to vypadá? Čas na ledovou kávu. Jako to jsou pídi vesničky. To musíte čerpací stanice, ne? To je husté úplně. To je takové podobné čerpací stanice jako v Indonésii mi přijde. Jo, jo. Třeba v Malajzii byly jako obří benzinky, šelka takové. Aha. Tady tohle, no. A to ještě jedna z větších, bych řekl. To jo, to jo. Dostali jsme od mníchu takovou, či já vím, paličku. Tady vevnitř něco je, ale vůbec nevíme, co to je. Takže jestli to víte, tak nám to napište. A my, nevím, jestli to na jídlo, a nevím, jestli to nějak rozjem. Úlom přímo, no. Macha štípe. Kamo, něco jsem tam našel. Fakt? Podle mě to bude ryže. Ty vole, už tu ryži vidím, kamo. Pak je to ryže. Oni tady strkají fakt do všeho, kamo. Ty pítle, co tu je? OK, a co je to to tmavé? To je korek nějaký, nevím. To tam bude. Víš je. Jo, no. Jsme viděli, že aj čokry tady krmili rýží, ty vole. Kolik lidí se vleze na jednu motor? A jak se hezky po skladání? Dráty, ty vole. A? Se vypadá, ukáž? Ale je to husté. Jo, ty dráty od shotu putuješ. Od photoshotu putuješ. Od photoshopuješ. Ale hezký baráček. Jako to jo, no. Je to na 100% zavřené, vole, ale tak musím. Bylo by to super, ale jo, pochybuju. Ale i vedle tady, jak se dá. No tak to nevěř. Kámo, já jsem k tomu přišel jako úplně. Jenom tak se zahoupu, kámo, na ty klíce, vole. Tak to jo? No tak to je pohoda. Tak já za náma zavřu, aby nám tady nalítali komáři. Jo, tak to je topka. A... Ježišmarja, já se natočím kapsu, ty vole. Mám tady minutu a 15 sekund své kapsy, vole. Jako bydlí tam bezďák, ale tak bezďák to je v pohodě. A bezďák je v pohodě, když tady přijde někdo zvědavej, to by bylo horší. To tady může skončit i se starostou, když tady přijde zvědavej. Jo, jo, jo. Přijde zvědavej za už tady je starostou. Paní a benzínce, dneska pohoda. Jo, co? To. Ale on dneska bys hodně horko tady. Tak už to začíná být jako skleníku. Pipe, jo, jo. A ještě jako, kdyby tady jsme měli tady tohle, ale? Tak bychom měli problémy s komarama, ale tohle nám tak není. Tak se pobalíme a jdeme na kávu. Jo. Já tam čtu, že prikace Amazon. Ty vole. Tak, rychlá káva z benzínky. Dobrutka, dobrutka. Nozor, počku. Dívej, jak se lehne, hleď. Wow. Já jsem v tom seleku. Kavička vypita. Dvě kavičky. A můžeme pokračovat. Potom se dlouhé silnici dojdeme jí až zítra večer. A jedině co doufám, že zaleze slunko. Zatím to je ještě v pohodě, ale bude to mnohem horší. Něče rozkazíme, ale třeba za půl hoďky už.
takhle chodí, takže drnem lítat, to je multitask. Musíme se nějak dobavit. Správně. Dlouhá nudná cesta, ty vogo. Dobrá kupačka tady. Dobrý bazének. Ty pítle, tady mají všude ty, že? Ananasy u cesty. Tak jsme neodolali, no. Jako dobrota. Dobré to je? Dobré. Ale čeká, že to trošku stačí, ale to mega šťavnaté. Dám. Mám to rád. Horko mi je, horko. Nefunguje mi mozek, ale... Kde je Luboš? Řekni, co jsi říkal teď? Horko mi je. A fakt, co jsi říkal? Že bych si dal chlazené pivo. Ale nám ho neprodají, protože není 5 odpoledne. Ale protože od 2 do 5 se nemůžu koupit pivo. Ráno a večer jenom. Pijem Marlafose Moudro pro 8. listopad. Teda píš... Pro 8. leden. A jo. Mám si Marlafose Moudro je, že listopad se má jedničky, ty vogo, stejně jako leden, ale není to ten samý měsíc. Pěkně to pustí, jo, ty vogo. Plus. Už je večer. Našli jsme si tady dobré místo na spaní. Rovné, v lese. Krásně na čas. Ale má to jeden malý problém. Ne jeden malej, ale hodně malej. Hodně malej, je to obří mraveniště tady. Tam se podíváme. Tak je to posité mravencama a už nás tady gají. Už nás tady aj jako obklíčili. Mě hryzí dobře. To už mě hryzí. Tak, našli jsme nové, lepší místo. Určitě. Ty vogo, ukaž ten západ. Tak to jsou nádherné barvy, kámo! Oku, co se stalo s tím tričkem? No ty krása. Dobrý, utíkáš před mravencema, kámo. Ale oni tě se naduženou. V noci mi tady hryzali, ty mám prdel ohryzanou. Všude ve stanu, kámo, ve žrádle. Kam se podíváš, tam je mravenec. A i tu jsou ještě. Jo, jo, no. Jaj. Kámo, to je nejhorší tady ti mravenci. Podpory. Když ti nehryžou, vole, komáři, jo, no. Tak ti hryžou mravenci, jo, paráda. Smažená rýže. Není žádným překvapením, že máme za tohle jídlo. Jo, no. Přijím. Nejlepší. Tak jsme dorazili na místo, kde... Aha. Kde je chrám, ale akorát k němu vede 1260 schodů. Takže to nebude jen tak se k němu dostat. A jelikož pro mě to je takový poslední výšlap, tak jsem se rozhodl, že to půjdu s batohem, abych si to pořádně užil, protože pak budu odpočívat s kolenem vlastně, že jo, tak pro mě to bude taková poslední tečka pořádná. A já bych si to chtěl zkusit na čas, při rekordě nějakých 10 minut. Tak si říkám, že kdybych byl ve formě, tak bych dal 15 a dneska si říkám, že dám tak 20, takže když to dám po 20, okay. Tak to bude super. Napsal týpek, Čech, co tady byl, tak říkal, že to šlo 40. Ok, tak to by... Ale šlo to asi bez batohu, no. Ale nejde jak s tím kolenem, ty vole, nevím, no. Že to přepínat nebo ne. A mě zase, taky no, právě jakože mi se špatně zase dýchá, takže si taky říkám, no, že... Jo. Že jaké to bude, třeba to bude dobré, ale kdo ví, no. Tady začíná to trápení. Tady musí chodit jenom prostě ti, co se chcou sebe poškodit, vole. Tady sadistí, ty vole. Sadistí. 1200 se tady to je napsané.
1260 schodů tímhle směrem. A to není zase tak moc, to máš třikrát, u nás máme horečky, že jo, tam máš 400 něco schodů, tak to máš třikrát tolik. Třeba v Kuala Lumpur jsem běžel 300 hodin jsem to rozdýchával. Všechny přeleženu. Všechny! Ti říkám. A já všechny strápním. Ty všechny strápníš, ne asi. Tak banán, začíná ti čas. Tak si stopky? Bacho, opisuje. Nebezpečné potvory, co? Tak. Už mám 3 sekundy. No utíkej, já nebudu, banane. Já nebudu utíkat, čá, to bych... Tak tempo. Jo. A všichni mi říkají, to můžeš ještě daleko, sakra. Jsem zvědavý, když se to přehoupne a budu mi říkat, že už jenom kousek. Jo. Tak nakonec 12 minut 53. Čekal jsem, že to bude ještě třeba o 300 schodů výš a už byl konec. Takže nebylo to tak hrozné. 1000 schodů za mnou, ještě 200 páde. Kámo, ten pocit nahoře bude topovej. Bylo to 12 minut 53 sekund, což jsem nečekal. Skvěle. Ještě jsem měl jako sílu navíc, protože jsem nečekal, že jsem nahoře. Jsem si nevšiml, že tam jsou ty čísla. Každý schod měl čísla, každý. Hele, mně se to podařilo za 24 minut s batohem. S batohem. A ty schody občas byly prostě jako takové. Jo. Jakože stojí to mega za to, jakože užívám si to tady úplně nahoře. Top, fakt. Teď mají dvojty zapadili. Nejnádhernější západ, kurňa. A jsem rád, že mi to takhle vyšlo takovou pěknou tečku. Ty jo, pěkný konec. Jo, pěkný konec, to zní strašlivě, ale... Ne, to není konec, kámo, to je chvilková pauza, hele. To není konec, to je jenom nečekaná překážka, kterých je v životě spoustu. Tak. A jelikož už jsme dospělí, tak se s tím musíme umět poprat, banáne. Myslím si, že jsme dostali dobrý reality check. To jsme se aj bavili, že v životě by nás nenapadlo tohle cestu ukončit bez toho, aniž bychom do toho dali 100% na 100% snahy a hledali jakýkoliv způsob, já jsem říkal, jak to dojít. Jako dokud neumřu, tak to půjdu. Jo. Asi. Takže tak. Dobrý ráno. A dobrou chuť. Dneska jdeme na pláž. Jo. Ale tam někdo bude. Češi, jsem si šel. Budou asi Češi, kteří s lidmi se nedá pivo, takže to je super. No. Tyjo, tebe svítí ten třepec úplně. Zlatě úplně, jo, to vypadalo, no. Že? Yes. Každopádně teďka jsme v přístavu a půjeme na... Rail Beach, nějak tak. A je to tady nejznámější pláž v Krabi nebo tady v té části. Jo. Takže kdo byl v Tajsku, to asi zná určitě. Jo, já to neznám. Každopádně máme se tam setkat s Čechama, tak snad se jdeme pít. Už tam prý čeká a poslala nám i smalíka piva, takže... No výborně, výborně. Jdeme najít ty Čechy, ne? Doufám, že ještě čekají na píve na nás. No ty vole. Tak, dostavili jsme se na pláž, ale musíme tady najít růžový bar. Jsme na konci, ale tady musíme jít. A teď musíme asi na druhou stranu a je úplně ze 100 stupňů. Jo, no. Se rozpeču, radši bych tam běhl, protože ta voda vypadá moc příjemně. To jo, no, my se vám moc nemáš toho piva. Děkujeme.
Kamo, jaké je nejdivnější místo, kde jsi dával pívko? Za mě to je tam ta jeskyně plná penisů. Další dobrá záplava. Ještě, že tady máme střechu. Kámo, to je dlouhé ten vlak. To je krásně, až to nakonec. To je kurva, že to je rozpadlo. Banane, nazdar, uvidíme se, snad co nejdřív. Letíme teď takhle od sebe. Pravda. No. Tak si to užij kurně, doufám, že ta nová bude v poradku, co nejdříve. Snad se vrátíme co nejdřív, já se stranu. Jo, dobře. Hlavně, hlavně ne cestu bez země. Na téhle cestě teda. Nepokračujeme tohle cestu bez země, takhle. Dneska jsme se rozdělili s Banánem na téhle cestě. On vlastně už odletěl do Vietnamu a já musím do Česka s tím zatraseným kolenem. A jo. Nicméně za necelých 24 hodin mi to letí z tamtoho letiště. Takže se tam jdu asi přesunout, protože mi tady začínají žrat komáři. A viděl jsem tady několik myší, tak jdu pryč, ať mě nekousnou do prdele. To jsem na letišti a za chvilku mi letí letadlo, nebo tady asi mělo. Jo, to žluté, to je cancelled, to je moje. To řítí, kámo, to už není ani vtipné. Tož, zrušen let, to něco se dělá, asi se jdu podívat na nějakou přepážku. Jo, tady je info. Hello, jimmy? Jo, připravte se na ten, já nevím, jestli nejstrandovnější nebo nejdebilnější příběh, kde vás život vyfacká. Ono, já se na to dám pívko, jo? Ono, když vám uletí letadlo, nebo ne, když ten let je zrušený, tak vlastně vy máte kompenzaci na... Vy máte nárok na kompenzaci. Jenže, já ten nárok nemám. A proč? Protože to letadlo, ono reálně letělo. Na té tabuli. Byla chyba. Tohle to už je trošku vtipné, no. Ty vole. Kámo, to kdybych neměl natočené, tak mi to nikdo neuvěří. Důležité je se zasmát vlastnímu neštěstí, vlastní smůle a vymyslet něco nového, nějaký další plán. Tak, jsem si koupil další letenku. Nic nějakého mi nezbývalo. Tady balím příruční zavazadlo. Doufám teda, že už do tého letadla dostanu teďka. To se rozvítá za 3 vteřiny. 3, 2, 1. Povedlo se.